Zdravím vás, dámy a pánové, vítám vás u nového videa. A dnes si zareagujeme na legendu. Legendu, po které nebylo vše alright, i když o tom zpívá. Život, life, všechno je alright, hero. Nebo zpívala. Ale to už je minulost. Protože svůj lost, teda co? What? Drž se scénáře do prdele. To už je minulost, stejně jako druhý song Emoji. I když tu nejsi, tak cítím, co cítíš skrz Emoji. Emoji. Yeah, good. Autotune? Emoji. Emoji. To vše, dámy a pánové, au, pičo moje ruka, minulost. Protože tu máme nový song od Adama Kajumiho! Tento song od pana Adama Kajumiho se jmenuje Limity. Možná nám tady řekne, já nevím, něco o svých mentálních limitech, které jsou očividné. Nebo tak něco. Uf, ale už se těším do prdele, už se na to fakt těším. Mimochodem poslal mi to někdo z vás na streamu a fakt mu neděkuju. Doufám, že zhníješ v pekle. No, nicméně už se na to můžeme vrhnout. Někdy jsem sám, někdy nevím, co s tím. Někdy vidím tmu, někdy vidím jen sny. Často se ptám, proč jsou kolem jen zdi. Chci roztáhnout křídla, spořit limity. Hnedka takhle na začátku můžeme vidět, že prostě Adam se to snaží teďkon jako zahrát na takovou trošku, řekněme, vážnější linii. Že prostě jo, bylo alright, haha, ale teďkon je to vážný, jo. Prostě sorry, už je to prostě vážný, jak schůzky italské mafie, kdy stejně polovina členů zemře. A jo, tak na začátek z toho mám celkem zajímavý feel. Že by to možná nebylo až tak špatný, ale jenom možná, protože je to Adam Kajumi. Říkali Adam, z tebe nic nikdy nebude. Ty nemáš talent, si chtaní ty správný rodiče. Kdyby ses narodil líp, kdyby si zarobil víc. Jo, chápeš, musíš prostě zarobit, chápeš, na zlaté reťázky a tak, more. Chceš lítat, stejně nemáš ani perutě. Slyšel jsem tisíckrát, že jsem jiný druh. Ale když vidím vás, tak jsem rád, že jdu tou cestou svou, jsou to hodiny práce. Roky dřiny odříkání. Roky dřiny a odříkání, jo? Prosím tě, Adame, seš TikToker. Halo, prosím, jakože hodiny dřiny? Práce, odříkání, hej, takhle mluví člověk, co v životě nešáhl na práci, nebo neví, co to je. Těžká práce, rukama, bráško, teď se cítím jak nějaký 40-letý boomer, ale ne. Odříkání, kdy jsem přátelé ztrácel, ve škole se mi smáli za barvu mýho táty. Boys, mně to teď nepřijde vtipný, ale mě z nějakého důvodu tohle, když jsem slyšel poprvé a někdo z vás mi to právě poslal na streamu, tak já ti říkám, já jsem se začal jak debil řektat úplně. Teď už mi to tak vtipný nepřijde, ale ve škole se mi smáli za barvu mýho táty. Yeah, to jsou tvrdý bars. Ve škole se mi smáli za barvu mýho táty, proto když řekneš, že jsem gay, tak se z toho neskácím. OK, ale za tady to jako Kajumi ocením a celkově za myšlenku ty celý songy. Jen aby to neznělo, jo, že tady jako celou dobu nadávám, tak tohle se určitě oproti jeho hlavně minulým songám podle mě velký zlepšení. Zvlášť oproti alright. Nikdy neříkám si, co dlužím, to vrátím, když život dá rány, tak je házem zpátky. Někdy jsem sám, někdy nevím, co s tím, někdy vidím tvůj... Kámo, ty se snažíš vytvořit vážnou songu a hodíš tam takovejhle záběr. Jak ti tam, vole, tvoje faninky posílají srdíčka na TikToku nebo kde to je, na Instagramu někde? Kámo! Někdy vidím jen sny, často se ptám, proč jsou kolem jen zdi. Chci roztáhnout křídla, spořit limity. Někdy jsem sám, někdy nevím, co s tím. Ojojojoj, stop, hej Adame, já nechci, aby tam tvoje přítelkyně dělala to, co dělala Billy Delphine v té parodii na 69. Mimochodem, pokud jste neviděli moji reakci, máte ji v pravém horním rohu tam v kartě, vole, nebo tak. Někdy vidím tmu, někdy vidím jen sny. Často se ptám, proč jsou kolem jen zdi. Chci roztáhnout křídla, spořit limity. Ej, romantika jak hovado, nebo spíš flex na mou ex, víš jak? Říkali Jara, bez tebe nic nikdy nebude. Ty nemáš vzhled a holka tě jen využije. Kdyby si přitvrdil víc, třeba si nemusel žít s pocit... Boys, já jsem celkem člověk, co si libuje v takovém tom retru, hej, v těch starých věcech a podobně, a takhle se fakt nedrží Polaroid.
Polaroid se drží prostě na výšku, ne na šířku. To i poznáš podle toho, že tam jakoby dole, když to máš na výšku, máš ten prostor něco napsat, hej, to se nepíše prostě z hora dolů, takhle, takhle je to prostě šity. Třeba si nemusel žít s pocitem, že tě zase někde podvede, tak si o mě myslí, co chce. O ne, tak z toho mám zlomené srdíčko, že mi přítelkyně oprcal velký nek. Ne, to se vlastně nesmí. Tak si o mě myslí, co chceš, pomohl jsem stovky lidem získat svůj cash. Ano, tak si vynesl na vrchol pár svých TikTok kamarádíčků, hej, co za chvilku stejně vyhasnou pravděpodobně, protože TikTok už bude zřejmě zakázán v Americe, stejně jako dalších asi 20 aplikací odnikat z Číny a za chvilku určitě i v Evropě. Zradila mě láska, nezměnil jsem se vůbec, chci dávat lidem důvod, proč mít úsměv. A mám tisíce lidí, co mě tisíckrát vidí. Spíš tisíce malých dětí, ale jen tak pro informaci. Další tisíce lidí, co mě nenávidí, neznám jejich světy, nedám na to, co slyším. Pracuju sám na sobě v tunelu světlo vidím. Jsem sám, někdy nevím, co s tím. A tam ty malé děcka, že to je Adam! Někdy vidím tmu, někdy vidím jen sny. Často se ptám, proč jsou kolem jen zdi. Chci roztáhnout křídla, spořit limity. Každopádně, dámy a pánové, to by byl už konec tady z toho videa. Jo, je to dost krátký v poslední době ty reakce, ale příště bychom se mohli vrhnout na něco trošku dalšího, i když Erd vydal vlastně nový song. No nicméně, pokud se ti video líbilo, můžeš zanechat odběr, like a tak dále, podívat se i též na jiná má videa, pokud tě toto zaujalo, a uvidíme se zase někdy jindy. Zatím, nazdar!